Ohledně kásty ukážeme nějaký praktický příklad. Pojďme se vrátit zpátky, já si test zavřu, protože já jsem tady v databázi test. Už nechci být v testu, ale půjdu zase do DVD Rental. Dám pravý tlačítko, -A Tool a zase nahoře zkontroluji, že jsem DVD Rental. OK. A teď já si vyberu všechno z tabulky Payments, všechno z tabulky platby. A dejme tomu, vyberu si, že tady máme, co tady máme, například tohleto rental ID. Vidíš, že to rental ID jsou nějaká čísla, třeba 1520. 1, a mě by zajímalo, kolik těch čísel tam je. To znamená, že 1520 má 4 čísla. Má jakoby 4 znaky. Jenže problém je, že ty dokážeš, my už jsme si ukazovali, jak zjišťovat délku něčeho. Jenže problém je, že to funguje jenom na string, jenom na text. No a to je přesně ono. Takže my můžeme vzít tyhle ty rental ID a pokud chceme vidět, kolika místná jsou, zatím tady vidím sami čtyři místní, ale třeba se tam někde skrývají třímístný, místní, pěti místní, nevíme. Tak jak to uděláme? Vememe to rental ID, což jsou integery, jak vidíme, to má celá čísla, převedeme to castem na text, no a zavoláme na to funkci, která nám to převede na počet znaků. Stejně jako by to vzalo třeba David a vrátilo by to pětku, že David má prostě pět znaků. My ale převedeme na text místo Davida budeme mít jako text to 1520. Doufám, že je to pochopitelný, co chci udělat. To znamená, já si takhle jenom vyberu to rental ID, ať to máme trošku omezený, super, a jdeme na to. Takže tohleto rental ID jsou teď integer. Já bych to chtěl castovat, to znamená převést na ideálně na, na co? Na text. Takže si dáme text. Můžete i jiný textový formáty, ale dám, necháme jenom text. Tak, vidíš, jak se to přehodilo z toho prava doleva, to znamená, v pravo, když to je, tak je to braný jako číslo, vlevo už vidíme, že je to textík. Výborně, takže se to evidentně povedlo. Navíc tady máme potvrzený, že je to skutečně text. No a teď už tohle můžeme jenom obalit, když je to text, že máme char, char, len, g, t, h. Bacháť neprohodíte h a t, to a h, ve slově lengt a teď dávám mu teda tohle, což už je text, no a můžu spočítat, kolik je tam znaků. Bacha na to, že to char length nám funguje jenom na stringy, nebude to fungovat na čísla. Takže dobrý, dám play a vidím samý čtyřky. Dobrý, no a pokud si říkám, hele, a jsou to všechno čtyřky, tak protože se mi to nechce procházet, mám tady 14596 hodnot, no tak logicky logicky, ale když si pomínáte, máme věc, která se říká distinct. To byla jedno z těch, jeden z těch prvních příkazů, který jsme si ukazovali. To znám nám vybere unikátní hodnoty. Když dám play, tak vidím, že mi to vybere pětku a čtyrku. Takže to znamená, že vlastně v tom char length se nacházejí tyhle ty rental ID a některý z nich jsou čtyřmístní čísla, některý z nich jsou to pětimístní čísla. I když my jsme to nejdřív převedli na text a pak jsme spočítali kolik těch znaků tam je jakoby textových, ale pořád je to to samý. Takže závěrem je, že tam máme pětimístná čísla a čtyřmístná čísla. OK? Kdybychom chtěli, tak já když si to skopíruju, tak zase bychom to mohli zkusit zapsat tím zkráceným zápisem, to znamená, tady by to bylo stejný, jenom ten cast tadyhle vlastně vevnitř je jiný, teď si musím dávat bacha na závorky, takhle to je, je to tak, dvě závorky, dvě závorky, výborně. Takže teď, on, co my vlastně chceme převést, takže rento ID chceme převést na text, to byl, že? Takže dám play, mělo by to vyhodit úplně to samé. Jo? Takže je to skutečně ty dva řádky, povedlo se zřejmě, že tyhle ty dva řádky jsou úplně stejné. Akorát tohle to má v sobě ten zkrácený text, nebo ten zkrácený zápis, a tohle to je ten delší zápis. Ale oba dva dělají úplně to samé. Takže co chci převést? dvojtečka, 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 na co? Výborně, máme hotovo.